Dobrý den, mé jméno je Jiří Harnach a zvu vás k dalšímu dílu Aduk aktualit zpráva veřejných zakázek, které připravuje naši adukaň kancelář Rovan Legal společně se společností e-právo. V, dnešním díle se seznámíme s několika případy, přičemž první z těch případů vám řekne něco blížšího o tom, jestli zadavatel může zavázat dodavatele, aby při přípravě nabídky spolupracoval s třetí osobou. Na si dva případy zdůrazní, že všichni účastníci zadavacího řízení musí být pečliví. Pečlivost je základ pro to, aby všechny úkony v rámci zadavacího řízení byly správně řádné a zákonné. A poslední případ vám řekne něco nového nebo možná zpřesňujícího a k přeskumatelnosti rozhodnutí o námitkách. Příjemnou zábavu.